Příklady na opakování, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte obvod a obsah daného mnoho úhelníků. No, to co by mě zajímalo, kolika úhelník je to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 úhelník. Proč mě to zajímá? Protože mám vypočítat obvod a vím, že obvod mnoho úhelníků je součet všech jeho stran, čili musím zde mít sečteno osm čísel, protože to je osmiúhelník. úhelník. Jdeme na to. Takže ten obvod O rovná se. Je to na tečkovaném papíře, vidí, vím, že vzdálenost těch teček vodorovně a svisle je vždycky 1 cm, takže jdu počítat 1 a jednotky tam tentokrát psát nebudu. Plus

1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výborně. Takže osmiúhelník, obvod osmiúhelníku. Sečteme. 1 plus 2, 3, 4, 5 a plus 3, 8, 9, 10, 12. 2 obvod tohoto mnohoúhelníku je 12 cm. Tak to byl obvod a obsah. Ten Jim vypočítat za pomocí takových čtverců, které si mohu na tom tečkovaném papíře takto připravit. Takže toto je jeden čtverec, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Obsah tohoto mnohouhelníku rovná se 5 čtverců. Máme to dobře? 12 cm obvod, obsah 5 čtverců. Máme to dobře? No, a já si myslím, že tohle už zvládnete sami. Obvod sečtete všechny strany, nezapomenete na žádnou. No a obsah rozdělíte na čtverce a spočítáte počet čtverců. Jednoduché, to zvládnete.